Vítejte na mém kanále, jmenuji se Jirka Švestka a představuji číslo 1. Jdeme na to. Dnešní téma jsem si vybral číslo 1, ne číslo 1. Jde technicky o to, že si zkusíme porovnat a vysvětlím vám, jak se věci řeší s číslem 1 a jak se běžně řeší v nečísle 1. Nečíslo 1 je mimochodem jakákoliv úroveň, která není číslem 1, aby jsme si tady nemuseli jmenovat ty miliardy úrovní, v kterých lidi žijou, které používají, tak je zkrátka shrneme pod jeden název nečíslo 1. To bude stačit. Protože stejně nic jiného než číslo 1 nás ve finále zajímat nebude, protože to je opravdu to, co všichni chtějí, co umožňuje žít tak, jak člověk potřebuje a mít věci, které chce, bez jakýchkoliv problémů, zátěží, starostí a tak dále a tak dále. Tak jak se věci řeší v čísle 1? Je to velmi prosté a jednoduché. V momentě, kdy nastane nějaký problém, nebo se necítíte dobře, nebo potřebujete zvládnout nějakou situaci, nebo zkrátka vyřešit, posunout, změnit, navýšit, tak jde o to, že je potřeba ji skutečně navýšit. To znamená, jít do úrovní, které jsou nad tím, kde jste, aby se mohlo začít vyjadřovat to, co opravdu chcete. Nemá cenu snažit se o vyřešení tam, kde momentálně jste. Je teď jedno, jestli rozumíte tomu, co to jsou úrovně, co nejsou, jak to vypadá, jak to nevypadá. O tom si budeme povídat třeba později nebo i v dalších videích. Teď se zaměříme technicky a jednoduše na ten postup. A postup zní: jestliže chci cokoliv změnit, potřebuji jít výš. Do úrovně, kde je to tak, jak chci, aby se to zmotnilo. Do té úrovně se dostat. No a potom už jenom počkat, až se to z té úrovně zmotní. Takhle to funguje technicky. Jinými slovy, ještě jinak. Každý jste v nějaké stovce. A v momentě, kdy tato stovka nestačí k tomu, co chcete, a to se projevuje tak, že v životě nemáte věci, které potřebujete, nebo se musíte víc snažit, než jsou výsledky, tak to znamená, že ta vaše stovka je málo. Proto je potřeba si tu stovku navýšit. A ta stovka se navyšuje tak, že použijete číslo 1 a navýšíte se do úrovně, do které je to momentálně možné, což samozřejmě můžeme vytestovat a s vámi udělat, nebo se o to budete snažit, ale pak to technicky nebude jiná stovka, budete to hrotit na 110, 120, 130, budete tomu říkat 1000%, ale to není žádná výhoda, ani vám to k ničemu nepomůže, protože to jenom drtíte, drtíte, drtíte a přidáváte další nižší úrovně, které vlastně způsobují pouze další bloky a zátěže, který když nastoupí, tak se vám vlastně ještě víc stopne to, co chcete. A protože se vám ještě víc stopne to, co chcete, tak to začnete ještě víc drtit, ještě, ještě, ještě. Takže potom technicky už jste na 1000000%. A pořád nemáte, co chcete. A pak si jednoduše položíte vlastně otázku a říkáte si, co mám ještě udělat, aby se mi začalo dařit to, co chci. Už dělám, co můžu, už tomu věnuju 20 hodin denně, už jsem tomu věnoval všechny peníze, které mám a pořád se mi to nedaří. No, nedaří se to proto, že nejedete způsobem navyšováním úrovní a používání čísla 1, ale protože jedete snahou, drcením a zůstáváním v těch úrovních, kde vlastně nejsou ty výsledky, které chcete. Tedy nekonečné kolečko, z kterého není potom cesty zpět a ta cesta potom vypadá tak jako běžně u všech lidí, kteří potom přijdou za mnou a chtějí udělat změnu. A to je, že se navyšuje, hledá se způsoby, přidávají se další a další úrovně, namísto toho, aby se vlastně všechny úrovně, které způsobily to zablokování, dali pryč, zůstalo tam pouze číslo 1 a bylo to. Takhle jednoduše se to dělá. To znamená, jestliže něco potřebujete vyřešit, změnit, navýšit, udělat, zavoláte mi, tak uděláme jednoduchou věc. Podíváme se, do jaké stovky máte jít, aby se vám povedlo to, co chcete. Navýšíme vás do té stovky. No a jakmile to tak bude, což může být otázka několika i minut nebo hodin, záleží, co vyjde a bude to.
najednou zjistíte, ale cítím se úplně jinak, vnímám se úplně jinak, cesta je volná, začnou se zase ukazovat věci, přicházet do života situace, vyřeší se starosti. Tohle všechno začne odpadat úplně přirozeně a vy na to budete jenom koukat a říkat si, to není možný. Tak jako se mi to děje u většiny klientů, kteří takhle přijdou a vlastně říkají, nebudete tomu věřit, stalo se tohle, stalo se tohle, stalo se tohle. A přitom jsem se o to snažil 14 dní, měsíc, půl roku, rok, nebo už jsem dokonce na to zapomněl a ty lidi se ozvali sami. Takhle se to děje v čísle 1 a takhle to má být. Prostě cokoliv chci, mám jít do úrovně, kde to je, no a takhle to vyjádřit a ono se to tak stane. To je přirozenost, to je potom i prostor k tomu, abyste si užívali, abyste mohli dělat víc činností, ale těch činností, které vedou k tomu, abyste si ještě víc užívali, aby to bylo ještě zábavnější. Pointa není, že se máte jenom víc zatěžovat další prací a být už úplně vyřízený, nemocný, ustaraný. A i když ve finále můžete vydělat peníze a mít úspěch i v nečísle 1, tak si to potom už ani neužijete. Takže to bych to na vysvětlenou v čísle 1. A zároveň jsem tady už trochu i naznačil, jak se to chová v nečísle 1. Zkrátka, jestliže nepoužijete číslo 1 na cokoliv chcete a budete používat dále stejné způsoby, tak jako vlastně všichni na světě, protože s číslem 1 tady přicházím poprvé, nikdy tady ty úrovně nebyly k dispozici, natož aby vůbec bylo možné je pochopit a nebo je tu někdo vysvětloval, tak běžně lidé dělají to, že opravdu se snaží dělat nejlíp, co umí. Ale jde o to, že to dělají stále v té úrovni, kde jsou. To znamená, lidé nejsou líní, lidé nejsou hloupí. Lidé opravdu chtějí to, co vidí na pozadí v hlavě, v myšlenkách, jako nápady nebo jako nutkání, že to vlastně chtějí žít nebo že má ten život být jednoduchý, že to má fungovat, tak opravdu oni toho chtějí dosáhnout. Jejich většina. Ano, jsou lidé, kteří to už zdali, protože to vyzkoušeli na milion způsobů zleva, zprava, ze zhora, ze zdola a vždycky jakoby narazili. Tak si řekli, hele, už to nebudu zkoušet, už jsem unavený, už na to nemám sílu, už na to nemám ani peníze, tak to nechám jako nějak plynout. Ale přesto je pořád většina, která se snaží a zkouší dosáhnout toho, co na pozadí vidí. A cítí, že ten život má být o víc než jenom o tom se vyspat, najíst a přežít druhý den a takhle pořád dokola, až to někdy všechno skončí. Ale i když nejsou liní a i když se snaží a opravdu dělají všechno, co můžou, je potřeba pochopit, že celé je to postaveno na úrovních. A jestliže jsem v úrovni, která neumožňuje další postup, další zjednodušení, další navýšení, tak tam se můžu snažit, jak chci, můžu to zkoušet pořád dokola, ale v čase to neprorazím. Proto opět doporučuji opravdu jediné řešení, které je vyzkoušené, a to je navýšit úroveň, aby se ty možnosti a příležitosti otevřely přirozeně, jednoduše a okamžitě. A k tomu slouží číslo 1 a nástroje, které jsem vytvořil. Nejjednodušší a zároveň nejlevnější varianta jsou aktivace. Ty způsobí to, že v momentě, kdy si je zapnete a spustíte, jinými slovy, když si je koupíte, tak oni se automaticky spustí, nemusíte se o nic dalšího starat. A to, co se stane, je, že se začnete navyšovat do takové stovky, v které jste se narodili. Protože možná to pro vás bude překvapení, možná novinka, anebo možná to víte, ale každý se narodí s nějakou stovkou, s nějakýma možnostama, schopnostma, s nějakým potenciálem. A to, o co jde, je, že tak se opravdu narodí. Ale v momentě, než dospěje, tak už tu stovku dávno nemá a nepoužívá. A to z toho titulu, že na sebe bere, propojuje se s úrovněma, z okolí, od rodičů, prostě od všeho, co je tady venku. A
Když byste si to nechali vytestovat, což potom třeba dělám i mapu, kde ty věci jsou vidět, tak když byste si to nechali vytestovat, tak byste zjistili, že ze stovky, kterou byste mohli žít, aniž byste cokoliv udělali, cokoliv se učili, tak většina lidí žije třeba tak 10. Takže aktivace způsobí to, že automaticky se vám začne navyšovat vaše stovka, s kterou jste se narodili. Takže všechny zátěže, bloky a všechen potenciál, s kterým jste se narodili, se začne automaticky otevírat a zátěže začnou odpadávat tak, abyste to mohli mít. Takže to samo o sobě už způsobí, že se začnete cítit líp, začne vám život dávat větší smysl a začne vás to všechno bavit. V momentě, kdy vám tahle stovka nestačí, nebo pořád cítíte, že by to mohlo být víc, tak samozřejmě i tenhle potenciál a tyhle možnosti jdou navyšovat. To je potom další služba, která se jmenuje navyšování čísla 1, a to je o tom, že ty stovky se rozšiřují. Ne 110, 120, ale opravdu to jsou jiný stovky. Protože je potřeba si opravdu uvědomit, že nic víc než 100% není. A jestliže si myslíte, že je, tak opravdu není. A v momentě, kdy si to tak pojmenujete, nebo se to tak tváří, že něco děláte na 110%, na 120, na 130, tak to ve skutečnosti není 120 ani 130, ale stále 100% pouze v jiné úrovni a ještě k tomu většinou v nižší. Protože jestliže máte pocit, že potřebujete něco drtit na víc než 100% anebo se o to snažit, tak to znamená, že tam máte bloky a padáte v úrovních níž a tím, že padáte, tak se ty bloky vlastně zvětšujou a tím pádem vy máte pocit navyšovat ty procenta, kde pak přesně říkáte, je to 200-300. Ne, není to 200-300, je to už prostě minus několik. Takže pořád se pojďme držet ty stovky, jenom ty stovky se můžou zvětšovat. A to se dělá navyšováním. No a v případě, že byste chtěli, abyste si otevřeli tu stovku úplně největší, která je možná, to znamená žádné hranice, žádné limity, vůbec nic, jenom už žít to, co chci a dělat to čím dál častěji, tak potom tady doporučuju napojení na číslo 1 přímo. To obnáší to, že absolutně budete odstřihnuti od všech dosavadních úrovní, od všech nečísel 1, který vlastně neumožňují projevovat vaši jedinečnost, a budete napojeni pouze na vaše číslo 1 a to teprve začne ta správná jízda. Tak to jsou takový tři základní produkty, abyste i mezi nimi viděli rozdíl a jak je můžete používat v čísle 1 a případně jak se to chová v nečísle 1. Co bych k tomu řekl na závěr, abych to nějak uzavřel a shrnul. Celkově máte na výběr dvě možnosti. Buď dělat nečíslo 1, a to jsou všechny možné úrovně, kterých je nekonečně, anebo číslo 1. Číslo 1 znamená, a je to úroveň, jste to vy jedineční, kde nejsou žádné problémy, žádné starosti, žádné nemoci, žádný neúspěch, jenom to, co chcete přirozeně a užívat si. A nečísla 1 je vždycky základ, že je nějaký problém a život používám k tomu, abych vyřešil ten problém. Jinými slovy, používám život k tomu, aby vůbec šel život. A teprve, když vyřeším, aby šel život, takže si budu moc užívat. Namísto toho, abych si užíval rovnou, protože život už přeci máte, vždy jste tady. Budete-li chtít s čímkoliv poradit, se vám k dispozici. A jinak se budu těšit zase u dalšího videa. Na viděnou. Mějte se.